I first have to apologize for my team's actions at the end. That was absolutely unacceptable and terrible. Other than that, it was by far a great game. That's how football is supposed to be played. It's a chess match, 100%. They had an awesome game plan, so hats off to them. Followed by tons of in-game adjustments, especially on special teams. So constant chess match, cat and mouse game is excellent. My hat's off to them. That's the best anybody's played us thus far, game plan wise. Just a great, great game. I hope everybody can watch it. Dneska jsme klopítli, je to jako pravda, nebudeme se tady vykroucet, že někde nějaká chyba, kterou jsme nečekali. My jsme byli plně připravení na Nitru a musím říct, že Nitra ani nepřekvapila. My jsme věděli, že jde o velmi kvalitní tým a hlavně vedený super quarterbackem Borisem, a útok dneska potvrdil, Nitry útok potvrdil jenom své kvality. Musím říct, že já jsem pyšnej i na náš útok, který v podstatě dominoval stejně jako ten Nitry, a to je věc, od který my se určitě budeme dál jakoby odpíchneme se od ní. Tohle to byla pro nás příprava na semifinále i z toho důvodu to rozhodnutí na konci zápasu, že jsme chtěli jít za dva, protože víme, že ten zápas vzhledem k tomu, jaký měl průběh, tak pro nás není až tak důležitý do konce té sezony. My předpokládáme, že s Nitrou se potkáme v semifinále a my jsme vlastně tím posledním kolem mohli jedině získat. Určitě je to zápas, který bude rezonovat u nás týmu a od kterého očekáváme právě tu následnou připravenost do toho semifinále. To byl i důvod, proč my jsme neodkryli úplně všechny karty a chceme si něco zachovat. Na druhou stranu musím jedině pogratulovat Nitře, protože nás dneska porazili.